instrumentech a tím, že dolar oslabil o 3 koruny, což souvisí hodně s tím, co se dělo ve Spojených státech, tak jenom na tom dolaru jsme na každém prodělali 3 koruny neboli 150. Z té ztráty. No, dlouhodobě jsme všichni mrtví, tak já to ještě změním na středně době. Děkuji, hlásí se ještě někdo a kolega Pařil. Můžu se ještě zeptat? Znamená kolem úrovně 24,30, 24,50. Díky. Ještě někdo se hlásí do rozpravy? Pojďme na to. Je to tedy usnesení z rozpočtového výboru z 5. schůze ze dne 3. prosince 2025 k roční zprávě o výsledku hospodaření České národní banky za rok 2024, sněmovní tisk 23 po úvodním slově za rok 2024 a za třetí zmocňuje zpravodaje výboru, aby s tímto usnesením seznámil Poslaneckou sněmovnu. Takže tímto já děkuji panu zpravodajovi. Takže přihlášeno bylo 24 poslanců, pro 23, proti 0, zdržuje se 1. Tak a nyní bych rád poprosil Honosnější velké zasedání, že bych přednesl i po tom příštím roce, že by se zodpovídali celé sněmovně za celou Českou národní banku, protože chceme být transparentní, co nejvíc otevření, tak té naší zprávy třeba té za rok 2025, tak rád přijdu a všechno vysvětlím a složím účty před celou veřejně. Všechno, co je potřeba, ukážeme vám, třeba zásoby zlata nebo cokoliv budete potřebovat. Děkuji. Takže já děkuji a už se těšíme, až vás. Termínu předložení nebyl určen zpravodaj, takže rozprava bude uzavřena ihned po skončení úvodního výkladu předkladatele. Tak já jsem to řekl
špatně, já jsem to myslel jinak. Ano, takže rozprava bude, nebude akorát ta zpravodajská zpráva. Jak jsem to myslel? Takto rychlé zařazení naší žádosti na jednání rozpočtového výboru a dovolte mi tedy v krátkosti představit žádost Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy o financování regionálního školství v roce 2025. Vláda rozhodla, že potřebné výdaje budou částečně zajištěny převodem z jiných rozpočtových kapitol do kapitoly Ministerstva školství. Toho 250 milionů korun je řešeno právě touto naší žádostí. Aby Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy mohlo v rámci svého rozpočtu zabezpečit dostatečnou výši peněžních prostředků. Konkrétně se tedy jedná o částku už zmíněnou 250 milionů korun, kterou dojde k překročení 10% limitu o 7,36% bodu využít v oblasti regionálního školství, pokud s tím bude rozpočtový výbor souhlasit. Samotná žádost rozpočtovému výboru byla schválena usnesením vlády ze dne 27. listopadu. Hlásí se paní poslankyně Svobodová, paní poslankyně Schillerová a pan poslanec Ševčík. Takže začneme. Nicméně to, že se to bere z vědy a výzkumu, je za mě jako velice nedobrý signál, protože ve chvíli, kdy oslabíme tenhle, ať už základní nebo i aplikovaný výzkum, tak prostě ztrácíme velice schvalovat přesun těch 250 milionů. A mě by zajímalo, co se nebude jakoby realizovat na základě tady toho přesunu. Děkuji. Děkuji. Není to předmětem žádosti, ale ano, samozřejmě součástí toho celého řešení těch 3,3 miliardy korun jsou i prostředky výzkumu vývoje. Co se týká vašeho dotazu ohledně toho, co se nepodařilo realizovat, v zásadě bylo zrušení oznámení o výběru dodavatele a ČVUT bude tedy znovu soutěžit dodavatele této významné rekonstrukce a proto tady vlastně dochází k posunu v čase, to znamená, není to akce, která neúplně povedeného výběrového řízení. Děkuji. Nyní se přihlásila o slovo paní poslankyně Schillerová. Je s podivem, že tak závažnou věcí nepřijde na rozpočtový výbor ministr v demisi. Pane vrchní řediteli, chápu, že jste úředník, takže vy budete maximálně. Vláda bude hlasovat, pokud se nemýlím dnes, o těch dalších částkách. Dívám se na pana vrchního ředitele. Tak se mají přesouvat zhruba, vy jste říkala 3,3 miliardy, já mám to tradice, byla to tradice této vlády, nakonec rozpočet roku 2026 jsme tady řešili 5 hodin, takže k tomu se teď momentálně vracet nebudu. Takže vlastně teď se tady 2 milionů, Národní bezpečnostní úřad 20 milionů, Ministerstvo vnitra 704 milionů, Ministerstvo pro místní rozvoj 450 milionů, Grantová agentura 160 milionů, Ministerstvo průmyslu a ten přesun 250 milionů, to je v souladu vlastně nejznámější mediálně jsou chybějící peníze na nepedagogy, že jo, to myslím, že tady není nikdo, kdo 1.9.2025. To znamená, že to jsou věci, se kterým mělo být v tom rozpočtu počítáno. A nebylo, protože bylo potřeba, aby to nějak vyšlo, o co tady běží. No, pokud teda MŠMT má zajistit v rámci své kapitoly 1 miliardu korun, tak může toho dosáhnout pouze za předpokladu, že ten převod bude zaslán sněmovny parlamentu o schválení. Snížení závazného specifického ukazatele věda vysoké školy v rámci ministerstva MŠMT o částku 250 milionů, pak je tam snížení závazných přímo řízených organizací o 250 milionů. No. Teď bych tady mohla připomenout všechny účetní triky a všechny podobné postupy rok po roce. To nám listopad a prosinec. A od kdy o té situaci ví ministerstvo školství? Já to vím samozřejmě, tu odpověď, ale chci, aby to zaznělo tady veřejně na rozpočtovém výboru na mikrofon, respektive, protože to skutečně nemělo být takto řešeno. A jestli byste teda popsal, kolik těch prostředků v rámci té 1 miliardy, v rámci do celého kontextu pro kolegy, aby věděli, o co jde. Já chci říct za hnutí ANO,
A myslím, že mám z porady informaci, že i za všechny koaliční budoucí velmi přísnou a oprávněnou, za mě oprávněnou obžalobu postupu rozpočtové politiky dosluhující vlády Petra Fialy a zejména ministra financí v demisi. Ministerstva financí schválena, zbývá už jenom několik rozpočtových opatření, včetně samozřejmě tohoto, které tady dnes projednáváme, včetně tedy toho objemu v rámci uvnitř kapitoly ministerstva školství dnes, to znamená posun v čase díky zpoždění v rámci investic veřejných vysokých škol. Kromě toho, těch 250 milionů, je tam ještě dalších 100 milionů korun z investičních programů veřejných vysokých velkých měst, z pravidla sazkových škol. I zde těch 100 milionů bylo možné zajistit díky posunu v čase některých investičních akcí. Takže také tady dochází k posunu v čase, není to v letošním roce vyhlášena nová investiční výzva. Nicméně investice v mládeži byly letos realizovány z výzvy, která byla vyhlášena v loňském roce. Otázka posilování měnového kurzu, tak samozřejmě částečně to bylo způsobeno ta úspora tím, že nemalá část výdajů v oblasti vědy a výzkumu ministerstva školství je realizována v cizích měnách, to jsou příspěvky, neboť financování přes ministerstvo financí je výhodnější než přes Českou národní banku. Další významná částka, téměř 90 milionů korun, byla uspořena v rámci nerealizovaných vládních stipendiích. Takže tam je to skutečná úspora. A zbylá částka zhruba 55 milionů korun byla ušetřena na provozních výdajích samotného ministerstva, co nejvíce transparentní. A ta situace vlastně není překvapivá. My už v kapitolním sešitě pro návrh rozpočtu na letošní rok jsme avizovali, že ten rozpočet je pojera. Vedeme jednání s ministerstvem financí a jenom připomenu, až to také mediálně zaznělo, není to nic nového, že ministerstvo školství podalo žádost o rozpočtové opatření na 3,7 miliardy korun